Dobrý den, vítejte u dalšího instruktážního videa, tentokrát na kameru Logitech Scribe. Logitech Scribe nabízí možnost sdílet své poznámky nebo přednášku přímo do konferenčního prostoru. Jelikož se tváří jako kamera, není potřeba žádný další program. Scribe eliminuje ze svého obrazu ruce přednášejícího a zvýrazňuje psaný text na tabuli. Ten poté vidí druhá strana čitelně a přes celou obrazovku. V Microsoft Teams musíme v seznamu kamer zkontrolovat, že máme zvolený Logitech Scribe. Jelikož se nachází ve většině případech v místnostech, kde jsou i videokamery, je možné, že bude primárně vybrána kamera z videokonferenčního zařízení. Tato kamera nemá možnost připojení do externího zařízení, a to z důvodu pevného připojení do počítače nebo notebooku v učebně. Prosíme tedy, pro své potřeby využijte dané zařízení, které je připraveno v místnosti. Tuto kameru naleznete v těchto místnostech. Pro případné dotazy nebo problémy nás neváhejte kontaktovat přes tento QR kód. Případně můžete využít univerzitní service desk.